Jsme tady pro vás a jsme na vaší straně. I v měsíci lásky se některé ženy snaží zbavit svých manželů. Existuje spousta nájemních profesionálních vrahů, kteří berou svou profesi vážně, ale jsou zde také nespolehliví a neprofesionální zabijáci. A na ty vás chceme dnes upozornit. Tak to vypadá dobře provedená práce. Manžel je dokonale mrtvý, bez známek cizího zavinění a pozůstalá tedy může být spokojena. A tak to vypadá špatně zabitý manžel. Ještě dýchá, jeví známky cizího zavinění a moc bych za to nedala, že by byl ještě schopen vypovídat na policii. My jsme si na jednoho takového fušera posvítili. Vydala jsem se za ním v převleku do jedné pražské kavárny, kam jsme umístili skrytou kameru. Já bych měla zájem zlikvidovat svého manžela. Kolik by to stálo? To víte, paní. Dneska je těžká doba. Chyba první. Jestliže vrah říká, že je těžká doba, nevěřte mu. Chce vás natáhnout. Kolik by to mohlo stát? To víte, paní. Dneska je těžká doba. Je to velmi riskantní. Chyba druhá. Není pravda, že je to riskantní. Myslíte, že by se to zvládlo? To víte, paní, dneska je těžká doba. Policie dobře pracuje. Chyba třetí. Jak jste již jistě sami poznali, policie nepracuje. Dáte mi 20 000 korun. Souhlasila jsem. Jo. Na mého nepohodlného manžela si hrál náš kolega publicista. My jsme nájemného vraha sledovali z kamery. To vidíte. Jestli vám můžu radit, nenajímejte si vraha a zapte si manžela sama. Je to jistější. A na závěr pořadu zde ještě máme jako vždycky soutěž Czech Schmeid. Dnes tuto cenu posíláme paní Karáskové do Pardubic, která nám do soutěže poslala svého manžela. V dopise o něm praví. Myslím si, že můj starý je největší šmejd. Už půl roku po svatbě ho v zaměstnání odvolali z vedoucí funkce, nechodí se mnou na koncerty, do divadla, ani do pitomého kina a doposud mě nedokázal sexuálně uspokojit. To už si značku Czech Schmeid zaslouží a paní Karáskové posíláme do Pardubic 1000 korunu. Gratulujeme. Nejde to už? No nejde. Co slyším, to hučí, ne? A udělal jsi tam tu 10 korunu? Hučí to? Říkal, že rožnou. No tam se to rožlo. Už abyste věděli, my jdem o chvíli na radnicu, tam se zeberem, jo? Normálně, no. A budeme normálně manžele, tak, že? Na celý život, viď? A bude to bezvadné a... Počkej, já jsem ještě chtěl říct, že teda... Abyste věděli, že hnedka potom teda jedeme dom. No. A večer... Budeš ranica? Ne, no to taky, ale hlavně bude ta, ne? Svatební noc. A ta teda bude. No tak o tom to neříkej. My jsme si ji už oskoušeli. Ale tak tu není nikdo ta... zvědavý, ne? Ty jsi úchyl normálně. Ty poslouchej, no, já jsem úchyl? No, a co si potom ty nevydojená? Já jsem nevydojená. No to si píš. Ty ksichte jeden, ty tlamo, Krécu, vy jste to říkali, neber si ju, neber si ju. Kořeňa, já jsem z ty kreténa, já ti dám. Poslouchej normálně, a co vy? Vy tež nečumte, vy bando jedná městská necicaný. No, nekamerujte už to, nekamerujte. Dobrý večer. Právě teď náš newsroom televize znova navštívil terorista. Dobrý večer! S granátem nad hlavou se dožadoval... Moment.
Jeho čin byl patrně motivován politicky. Ne, chci těch, ne, deset nahoru, jinak tady všechno velíte do luftu a já s váma. Právě dostávám zprávu, že ne, šlo tedy o peníze. Terorista požadoval značnou částku peněz a jako rukojmí držel jednu moderátorku televize Znova. Jo, moment. A pojď. A já nejsem moderátorka vepředu. Jo, a chci ještě taky ten helikopter, ať jí přistál na střeše s pilotem. Dělej. Nesmyslný požadavek, aby vrtulník přistál na střeše, musel být pozměněn, protože, jak všichni víme, televize Znova má střechu šikmou. Je tak, tak na tom, na parkovišti, rychle! Ale ještě před zásahem jednotky rychlého nasazení byl terorista zlikvidován. Počkej, jak to? Moderátorka televize Znova si totiž povšimla, že se mu na punčoše pustilo oko. Útočník tím byl tak zmaten, že upustil nůž. Ježišma. A když ji chtěl znovu sebrat, praštil se... Odeskutalo a tím se celá situace rychle vyřešila. A v redakci zpravodajství se všichni pustili do oslavování. Zůstaňte s námi.